Národní zemědělské muzeum přichystalo ve svém pražském sídle na Letné novou expozici věnovanou rybářství. Slavnostního otevření se zúčastnil i ministr zemědělství Marian Jurečka, předseda senátu Milan Štěch, starosta městské části Prahy 7 Jan Čižinský a další významní hosté. Tak stojíme v expozici rybářství, nové zážitkové expozici v Národním zemědělském muzeum, kde zveme všechny návštěvníky nejenom Prahy 7, ale celé Prahy České republiky. Je to expozice pro děti, najdou si tady řadu exponátů, s kterými si budou moc dát. Je to expozice o rybářství souvislostech, takže tady se o rybářství jako o produkčním rybářství, ale taky o sportovních záležitostech, o kvalitních českých potravinách, to zvináří úplně všechno. Expozice je věnována jak historii, tak i současnosti českého rybářství a rybníkářství. Odpovídá nejmodernějším trendům v oboru. Jejich charakteristickým rysem je interaktivita a také celá řada živých exponátů v podobě našich sladkovodních ryb. Expozici oživují velká akvária se živými sladkovodními rybami. Návštěvníci tak uvidí například sunce, štiku, kapra anebo krmné plotice. Expozice využívá velké množství audiovizuální techniky a zapojení zvukových i animačních technologií, 3D prezentace a panoramata krajinných prvků povodí. Spokojené budou nejenom rodiny s dětmi, ale taky běžný návštěvník, také dospělí lidé, také školy.